Čau. Já tě vítám u mého prvního vlogu. A dneska bych ti chtěl říct mých nejlepších top 5 youtuberů. Ha. Ok. Takže jako první z top 5 je pro mě nejdůležitější kdo jiný než Fatty Pillow. Proč asi si říkáte? No, jelikož je zábavný, je s ním sranda a má vážně top videa. Neberte to jako reklamu. Na druhém místě top 5 je Falenka. Má nádherný videa. Co je jiného na to říct? Vážně. Nádhera. Jo. Pak jako třetího bych vám chtěl říct, co je Gogo rozhodně. Tam se mi líbí taky zábava. Hlavně ty jeho ochutnávky jídel. Stojí za to. Ty vážně stojí za to. Jo, stojí. Pravda, pravdoucí. Na čtvrtém místě tam bych dal rozhodně Jirku Krále. Ten dobrý let's player. A prostě top, vážně. Mazec. Vtipnej, klidnej, charismatický. No, a na pátém místě se nám umístil kdo? Kdo jiný než Twix TV? Parádní videa. Sranda. Hlavně Denny, dobrý youtuber. No, a to by bylo asi dneska všechno. Jo, myslím, že jo. Takže nezbývá mi nic jiného, než vám říct zase příště. A čau, lol, troll.